Pěkný den, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jakým způsobem fungují nové fullstackové šablony pro vývoj SPA aplikací v .NET 8. Tohle je opět ukázka z mého premium videa, takže vychutnejte si tuhle tu malou část. Pokud vás zajímá kompletní video, mrkněte na miroslavolec.cz lomeno premium. Pojďme na to. Začneme tím developmentem. Jako vývojář totiž potřebuju ideálně spustit klient i server. To znamená, aby mi to běželo na jedno, na jedno kliknutí. A to je něco, co tady dokáže udělat Microsoft ASP.NET Core SPA Proxy. Tu, když tam mám zapojenou, tak ona opravdu dokáže spustit oba ty kusy na jednou. Ale to je mi zatím k ničemu, protože to API, no respektive ten klient potřebuje na to API posílat ty požadavky, že jo? A on neví URL. A to je vymyšleno geniálně tak, že já použiju právě tu proxy a řeknu mu, aby vlastně proxioval ty požadavky, který, který obsahují nějaký fragment URL na ten backend. Tady na to restové API. Jo, Působí to trošku složitě, ve skutečnosti je to vlastně strašně jednoduchý. A když se podíváme zase do Rideru, tak tady mám část Demo Client, a já jsem tady ukazoval tu komponentu Hello World. Jo? teď ta Hello World komponenta tady posílá něco na lomeno API, lomeno Weather Forecast. A a jediné, co tady potřebuji zajistit, je, že ta proxina, když jí tam přijde požadavek, tak to nechá propadnout na tu úrolo. která náleží API. A to jsme si přece vysvětlili, že mám tady v tom profilu na portu 7254. HTTPS 7254, jo, HTTPS 7254. A všechno, co začíná tím API, mi propadne na tuhletu, na tuhletu urlo Tak, myslím, uh, že další nastavení tady teď nepotřebuju. No a teď, abych to spustil jako celek, tak se to spouští ze strany toho serveru. Tady na té části, na té serverové části. A Tomu slouží druhý profil. My jsme si ukazovali ten server, který spustí tu serverovou část, ale ještě tu má vytvořený druhý profil a ten tam by default má, který založíte tu novou šablonu. A jenom se jmenuje HTTPS, já ho přejmenoval na full stack. A opět spustí to API na portu 7254, ale je tady jeden rozdíl, že v environment variables je zaregistrována nová starting, nebo hosting startup assembly, kterou ono si to najde, najde to tam nějaký prostě soubor, který obsahuje instrukce pro to, jak se má spustit ten klient. Konkrétně, kdybychom se podívali na demo server, tak jsou tady nějaké dodateční informace, jak tou důležitou je SPA proxy launch command, NPN run dev, to je to, co se spustí a to, to je vlastně instrukce to pro, tu, pro tu proxy. A říká mu to, Hele, jak takhle spustu uh, klientskou část. A ještě je tady řečená ta URL 5173. Jo, to je ta URL, na který běží ta klientská část. Takže já když se přepnu na tu šablonu full stack a spustím to. Tak 5173 to odpovídá tomu, co jsme očekávali. Ale když se koukneme do toho logu, tak ještě předtím se tady spustila i ta serverová část. To je to logický. Nejprve se spustí server, aby mohl poskytovat data tomu klientovi, co sice na těchto dvou portech 7254 a pak ten hototop port 5279. A pak následně se tady spustil ten, ten frontend, což teď tady nevidím, ten příkaz, kde se tady, od, tady je ten dev. Takže pokud se zadaří, já otevřu 5.1. 7.3, tak vidíte, že se nám tady krásně vykreslí data. Ty se teď budou měnit, protože jak jste viděli tu implementaci na tom, na tom API, tak ty data jsou tam nastaveny, takže jsou prostě náhodný. No a teď vlastně moje obrovská výhoda je v tom, že já jenom můžu jít na toho klienta a v jediném souboru, kde je ta proxy, si můžu rozhodnout, jestli tam chci pracovat s tou reálnou aplikací, anebo si to takhle prostě přepnu a přejdu na tu, mojí testovací. teď mám stabilně připravený data, tak abych si to nadizajnoval, jak potřebuju, pak to zakomentuju, tady si to zase odkomentuju a frčím na té jakoby uh, produkční verzi. Tak jo, to byla krátká ukázka z toho, jakým způsobem fungují nové dotnet šablony pro vývoj SPA aplikací, dotnet 8. Pokud chcete jít ještě více do hloubky a podívat se na kompletní proces, jakým způsobem si pracovat s klientem, serverem, jak to spouštět zároveň, jak to funguje všechno na pozadí, jakým způsobem tu aplikaci jako celek vypublikovat, tak mrkněte na můj premium kanál na stránce miroslavolec.cz lomeno premium. Najdete tam i další videa zaměřená na dotnet. Já se budu těšit zase někdy na viděnou. Mějte se hezky a ahoj.